Svoboda se dá měřit různě. Cestováním, názorem i tím, jak zacházíme s penězi. Dnes, 17. listopadu, si připomínáme události, které nám tuhle svobodu přinesly. Zašli jsme se zeptat lidí do ulic, jak se starali o peníze dřív a jak to vidí dnes. I pro mě byly v té době důležité si koupit džíny, sehnat bony a oblíknout se. Ta mzda byla kolem těch necelých 3 000 korun, co byla běžná mzda. V té době byla móda hodně spořit. Moji rodiče mi vlastně spořili takovýto spoření mladých. Vkladní knížky si nějak pamatuju, že mi je pak dávali na hraní po revoluci. Jo, nějaké vkladní knížky. Móda těch vkladních knížek. Měli vkladní knížku a výherní vkladní knížku. Vlastně nebyly žádné investiční možnosti, nic takového. Do akcí se asi úplně nedalo, dluhopis možná, jestli nějaký byly, jinak ty peníze prostě asi hněly pod polštářem. Dnes máme možností, jak nakládat s penězi mnohem víc. Vrel nám minulý režim pod kůži spořící návyky, anebo jsme se naučili hledat nové, lepší cesty. Dneska těch možností samozřejmě je víc. Ten, kdo se má dobře, tak si může hodnotit peníze, může si investovat. Mám spořící účet nějaký, dá se i nějaké akcie třeba, pokud člověk úplně tomu nerozumí, tak zase existují lidi, kteří tomu rozumějí víc. Máme nějaká spoření, máme nějaký spořící účet. Třeba penzijní připojištění. Dost možná bych asi investoval jako i do pozemků a do ničeho takového. Že banky nabízejí investování, takže přes banku jako tam teda člověk něco ukládá a si zkouší. Dneska už nemusíme jenom šetřit, můžeme peníze zhodnocovat. Investováním, podnikáním, fondy, ETFky, možností je spousta, ale je jenom na nás, jak tuhle svobodu využijeme. Tak, jak je to teď, je to nejlepší, jak to kdy mohlo být a doufám, že to bude pořád lepší a pořád lepší.